Takže máme tady další akci. Tahle akce se jmenuje LSR. A já se tady opravím. Já jsem se neopravil, mě to zebral ten člověk. Dobře, ještě jednou, opravím se. Jo, na chvilku trvá, že když to někdo sebere. Protože Samp nemá možnost vytvářet pick-up, který by se choval jinak. A začal se brát autem. Jo. A něco podobného se jelo, ale? Ne, tohle je jiná mapa. Je to čistě klasický stunt. Aha. Tady trošičku nepochopili, ten checkpoint neznamená, že mají skočit dolů, ale to nevadí. Vy jsi tam skočil, viď? Ne. Já jsem tam zrovna dělal, jak jsi mě to řekl, takže... Jo. Takže jsi dobrý, zachráněl. Tím pádem bych se mohl dostat na lepší příčku, tyjo. Díky, že jsi mi to řekl. Co 28. No vidíš to. A to masy. To se vyplatí. To tě šlechtí. Víš, že jsem Vixmas žádné ještě nevyhrál, tyjo. No tak teďka máš šanci. Počkej, ale... To asi bude rychlejší, protože je to jednodušší závod. To mám jet. Jo, tady. Tady. Proskočit, jo, ne, doleva, já nesmím proskočit tím sklem, já to trošku voseru. Tak pojďme, top speed 22. Pojďme, minuta 16, kam teďka mám jet, nahoře něco bylo, jo, už to vidím. Takže šup, rychle, uhní, někoho jsem přijel, nevím kdo to byl, nebo to zrovna Tomas. A byl to Tomas. Asi jo, já jsem tady totiž sbíral ten checkpoint a jak nejsem zvyklý na defaultní ovládání, tak jsem tu motorku nevyrovnal a pěkně jsem se rozflákal dole. No já jsem ho ještě přijel chudáka, no. Dostanu bána, ale ne. Ne, já myslím, že jako nějak jsem to přežil, takže vlastně dobrý. Takže nedostanu bána. To. Ne. To po něm tak toužíš po tom banánu? Ani ne. Můžeš si ho nechat. Tak, kde máme další checkpoint? Já ho nevidím. Hledej. Hledá nejde. Ty ale teď, až tam vzadu. Já jsem slepý, jak slepíš. Ty ale teďka jsem se propadl úplně nechutně, 35, to je blbý. Že, jsi se někde vyboural nebo tě všichni předjeli? Spadl jsem na motorce a rozbil jsem si čepicu. Tak to je ještě horší právě. To je ještě horší. Ještě, že mám tu M4 na zádech. Tam mi dělá dobré těžiště. Tak tady týpka předjedu. Jo, tyjo. Borec jak sviň. Tak. Vyjedu to tady nahoru. Speed. Pojďme, myslíš, že mám skákat dolů? Jo, aha, dobré. Tady už není žádný propad. Tak teďka to sjedu. Jo, jaužinka mám, je tam nahoru. Super. Snad to trefím. Jinak bude velký špatný. Tak, paráda a jedeme dál. Už mě to šle tam dolů, dobrý, tak to trošku stříhneme takhle. Hustý. Jo, nevím kolik lidí přežilo by takový pád z vrchu. Ale já jsem to přežil. Ještě že hrám GTAčko, viď? Ještě že hrám GTAčko. Tyjo, teď jsem do podpadku naboural a spadl jsem na motorce. To je ta zrada, když je to pohyblivý, no. Ono to nebylo pohyblivé, ono to tam stalo krát, já jsem jo, tak slepý. Tak. Doskočím tam. Oh, metr, to řitě. Zase propadnu se. Přeju lepší rozjezd. Teďka už to dám 100%. Na 300 000%, super. Tak, top speed, fullově to tam valit. A kolik mám ještě checkpointů? 14, ne, kolik to je? 24, jo, 14, 14 mi bude zbývat. Tak, tady bude se mě zdá vracečka, jo, snad jsem to zebral všechno správně, jo, toto trošku fejknem, a to má s tím nepočítal, tady to takhle projedu, šup, jo, a je. Uznalo mi to, dobré, nemusel jsem se ani otočit do 360, takže volíme sem, zebereme další čipu, tady půjdeme nahoru, skvěle, tady týpci jedou už dolů, takže to vypadá, že tady projedeme nějakýma blbostma a vrátíme se, zabere mi to? Jo, ofejkoval se, další fink. A ty asi. Ty to hned vyzbaví, viď? Tak já to vezmu tady tímto směrem. Počkej, kaš. Jo, vzal jsem, jo. Dobré. A ještě tady tohle, tyjo, tohle je nebezpečné, tady tato část. Nebezpečné a poslední tady nahoře, teďka nespadnout, jsou 23. a přijde tady přes pískoviště, tak
a už se vracet zpátky dolů. Aha, tady můžu taky. No jo. Oh, tak ty jo, to mě vyšlo, ale tak, to jsou za to šťastný. Tak, rychle. Jo, Rychle tady nahoru. už to tady někdo vyhrál, Ne, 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 takže ne, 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 ne. první místo, tady to máme 57, pak tu počkej moment, moment. Stačí se, jo, jsem tam, Mě to výborně. přesně ujelo, takže použijem starou metodu papír a tuška. To ještě existuje. No, to je tak, když máš moc rychlej čas, a prostě ti to ujede, kdo vyhrál. 57, potom tu máme 237, 238. Super. Počkej, kam teďka? Jo, tam už je cíl? Jak se tam mám dostat? Ne. Takže můžu teda vyhlašovat výherce teda, než si teda A to to? má si teďka se ale soustředím, teďka nemůžeš. Já bych to nevěděl. No, tak. Počkej, už tam budu, už tam budu, už tam budu, už tam jsem. Už tam. Kdo jsem? 19. No vidíš to. To už se lepším, ty jo. Takže víceméně teď to bude psát v chatu, že jo? Takže Zax vyhrál první. Gratuluju. To, ne, on vyhrál. Já jsem to napsal blbě, a to nevadí. Tak má zápis tedy. A tam zadělují hráči Druhé standard. místo má Krystal. Gratulujeme Krystalovi, který tam má H Třetí navíc. místo má Matej. Gratulujeme Matymu. Maty je dobrý. Čtvrtý místo Predis. Predis, známý klučina. V kolika ti videích byl už? Zdravím ho. No a to je vlastně všechno. To je vlastně veškeré pozice, které se obsadily. A já teda gratuluji výhercům. No a my si můžeme počkat na další akci. Nevím teďka, co nás čeká. Nemám tady tu tabulku. Do příště to budu muset vytisknout nebo něco. A Tomasi, ty to víš, co nás čeká po tomhle LSR? Potom to nám bude čekat mapa, kterou asi si možná budeš pamatovat. Good morning, Vietnam. Ježíš Maria, ale tož to byla. To je srdcovka tady tohleto, Good Morning Vietnam. Dobře, těším se na No. to. Takže se uvidíme u další akce. Přesně tak. A Tomasi. Ano. Good Morning Vietnam. Jak to myslíš? No to je mapa. No, je no. Takže dobrý, máme tady další mapu a už jsem tady za Tomasem, jsme v týmu. Nicméně máme tady vybavení, máme tu sniperku M4, máme tady Uzinu, Desert Eagle a Tomasi, kam to běžíš? My tady správně máme na této mapě hledat vlajky a přebrat je, víš? Jo, takhle. Modrý tým, zelený tým. A Tomasi, ty z něj zmizel. Jo, já jsem totiž kontroloval, jestli ty mapy, pick-upy jsou zobrazeny, tak jsem se do jednoho potnul a zjistil jsem, že opravdu zobrazeny jsou. Ale to mi nemůžeš dělat. O, tady je vlajka. A jsou který? Jo, já budu ten modrý, dobře. Projdeš a ono ti to řekne, buď už je tvoje, nebo se přemění na tu druhou. Je moje. Tak, pojď za mnou. Budeme spolu. Budeme takový bratři. Budeme se držet za ručičky a budeme střílet. Já teďka Romantika. nevím, kde jsem tě opustil. Já jsem tě opustil někde tady? U těch šutrů? Jo, Ne? tady, ne, to nejseš ty. Kde jsi? Jo, tady jsi vzadu. Tu, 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 tu. Já jsem se už za tebe upojil. Tak. Papoušek, papoušek tě viděl. Tak. Mír, kam máme jít? My musíme hledat ty vlajky a bacha na zelený, to jsou nepřátelé, kteří nás budou chtít zabít, jo? To jsem pochopil, že to nebude tak jednoduché. OK, takže já ti budu krýt záda. Ty jo, po mně někdo střílí. Po mně někdo střílel teďka. Ale nevím s kama. Tak to jsem si teda udělal. To mám fakt parádně. A když zamířím sniperkou, tak vidím bambulu a svého papagája. Paráda. Něco nikde nemá, třeba ani to. A tam asi vlajka. Počkej, to sejmu. Modrý jsou s náma, jo, bacha na to. Jo, neboj. Tohle je o tuhle vlajku vždycky největší řežba, Au. je přesně na hranici těch dvou území. Jo, takhle. Ty proč běhá Já dokola? jsem se nějakým způsobem dostal do šutu. Jo, aha, on ten šutr je procházecí, ok, dobrý. Tak rychle, Už tady je jsem zelená. Já už zvládnu, já už stihnu, vezmu si uziny. A. Tak. Někdo mě zabil z toho, ze zálohy. Super. Já to tady ukáž, můžu to, au.
deskama. Nejsou tu někde na vrchu nebo z boku. Tady já to budu trošku bránit. Dostan se ke mně, jsou u modré vlajky. Ale nevíš, u které. Vlajek je tu dohromady 20, takže nevím, u který seš. Právě, to je ta otázka. No u té na hranici těch dvou, jakoby těch, jak je ta cesta zase pana Šutrama, tam seš? No, blízko toho, je tam napravo taková jedna, to uvidíš. Jo, no, protože tam je jakoby ta největší řežba, tam se ty dva týmy jako potkávají, no. Aha, tyjo, našel jsem super, ukáže se to půjde, bych tady to snajpil. Oni jsou poschovávaní i hodně po kraji té mapy, víš? Oh. Oni jsou schovaní tady u té vody třeba a tak. Já tam něco vidím, a zelenou vlajku vidím, ale... Nevidím hráče. Malý prostor, seru na to. To zajímavý je, já nevím, jestli to je chyba mý hry, ale mě u mě některý objekty u tu nemám kolize, ale mě, jestli to je kvůli tomu, že dělám tu novou verzi sampu, že mě to teďka rozjebilo ty starou. Nebo ten písek, ne, on to jde proběhnout čem dobrý, takže to není chyba u mě. Já teďka jsem se mega soustředil, kde ten týpek kam zmizel? Zabil jsem ho? Nezabil. Ne, já ho jdu dorazit, dorazil jsem ho, pomstil jsem tě. Vlastně ty žiješ, takže jsem tě nemusel pomstit. No právě. Ne, já mám poslední centimetr HPčka pryč, no stejně, už jsem mrtvý. Je, to škoda. Škoda. Ano, to je to místo, kde je ta největší řežba, no. Nevadí, jdu tam zpátky a jdu tam vyklid. Jo. Zabil jsem vůbec někoho? Asi ne. Asi jenom taková obraná linie. Tak tady jsou naši a to masy, stojíš tam, vidím, že se nehýbeš, máš nad sebou hodiny. Jo, protože teďka ještě, víš, tady se to... Ten má taky nad sebou hodiny, takže... Jo, ten cípl. Jo, zabil jsem ho. Hustý. Dobře, já. Eagle je dobrý. Teď jsem dostal šlupu. Tak, rychle pryč. Ne, tak tomu jsem akorát pomohl. Jo, tady je totální řežba. Au. Jo, tady ty hajzle. Ne, nebylo to nic osobního, to, co jsem teďka řekl. Buďte v klidu. To prostě mám takové výrazy, dá se říct, když někdo zabije nebo tak. No, je to prostě takové hrácké, je to přirozené. Tak, ale jdeme na ně. A to asi, ale ty mi moc nepomáhá, že bych ti pravdu řekl. Já vím, že má... Sorry, omlouvám se a jsem mrtvej. Pomstím tě. Jo? Pomstili jsme tě, tak teda. Krásná práce. Tady ten to nejde zabít, ten tu furt stojí a... Počkej, tebe sejmu. Moc na dálku, kdybych chtěl spíš tu M4 tady. Nebo dojdu za ním. A jo, on je tady. Pojď. Ne, ubíraj se mi životy, dobím. Dobí. Jo, 100, pojďme. Řežba, jo, mám ho. A to asi pojď se do tabulky, zabil jsem ho. Krásná práce. A modrý tým. To kde jsou další vlajky? Au. No, oni jsou chytře schovaný, víš? Protože my, já tady toto bráním, ale my furt prohráváme. Což je celkem škoda. Musíme chodit spolu prostě, bez toho to nejde. Ty zase tady stojíš. Jo. To víš, co je divný, já tě hledám, nemůžu tě najít. Chvilku to hodím do vinu a hned nic mě našel. To je samozřejmě. Já vím, že tak. Řešíš nějaké organizační a problémové záležitosti. Každou chvilku i ty, který jsem ani v plánu teďka řešit neměl, no, ale dobrý. Takže, my jsme tady jako všichni pohromadě, ale musíme táhnout na ty zelený, takže pojď za mnou, jdeme na ně. OK. Jako ono teďka ty problémy a tady toto řešení musí dát bokem, protože toto je Good Morning Vietnam a tohle není sranda. To má prioritu číslo 1. Přesně tak. Oni tady jsou na nás rozmístěni po těch skalách, vidíš, a oni na nás právě takticky čekají. Mhm. A myslím, že tohle jsem nás teďka navedl do nějaký pasti, protože jsou všude kolem nás. Jasný, tam týpek sebral vlajku. Jsou tady! Na tom šutru všichni. Jsem mrtvej. Jo, odsnajpoval mě zezadu pěkně, ze zálohy. Jo, dostal, ne tyjo, jak to jsem ho nedostal, safra. Fuu. Snajpa, počkej, kde on to, jo, tamhle. Aha, tak už nic, ale už vím, s kam má chodit, jo, tam si ho počkám, parchanta. Pojďme na něho. A Tomasi, ty seš kde?
Potřebuju. Já jsem tady u to, u té vlajky, tak je tady ten největší řežba na tom šutru. OK, já to vezmu ze zálohy tady bokem a tam je jeden sniper. Takže já bych se ho pokusil obejít, překvapit a rozstřelil na sračky. Jo, máme plán. Jsme tady na území zelených, je jich tady všude hodně. Co tady tak chytře poschovávaný, sakra, teď jsem to schytal sniperkou. A nevím odkud. No, já tam nevím. A už tady na mě čeká týpek, už mě tady killí. Ale já mu tu vlajku budu sebrat. Sebral, já mu přebral zpátky. Jsou tady na mě tři, to nedám. Já jsem mrtvý, mám jeden život. Ajajajajaj. Já to potřebuji nějak šikovně obejít, jo. A ten zelený tým vede, jo. Mají 14 vlajek. Já jsem si všiml. Tady vyskočím. Já prostě tady chci najít nějakou skulinku, s kam by se pěkně snajpilo. Nicméně, víš, jak je ten vodopád? Ano, vím. Aha, tady byla ještě vlajka. A nevadí, to už máme. Tak kolem toho vodopádu to projít. Tam se pojede, jestli jsou nějaké vlajky. Já musím plavat. Takže ono to nebude tak jednoduché, ale tady někde by měla být... Aha, já musím jít trošku ke břehu. To je asi ten problém. Tak, šup, rychle, rychle, rychle. Projdeme to tady bokem. Ty jdeš teda podél vody? Já jdu kolem toho vodopádu, co tady je, jak jsem ho obdivoval před rokem. Jo, tohle ten, ok, tak to seš dost daleko teda. A to asi, ale našel jsem laječku zelenou. Vidíš, že tam byla schovaná, nenápadně přebrat. Hele, dobře, už vedeme my, už máme 12, tak už máme 11 vlajek. A teď sleduj, jo, sleduj. No. Aha, 10, 10. Počkej, ale super. My jsme modrý. Já vím. Aha, jo, aha, máš pravdu. Jakože musíme mít jako... Já vím, 11... Modrý nás zajímají. No, modří jsme my. Ano. No, pořád. A musíme mít co nejvíc modrých vlajek. Dobré, já je zkusím tady překvapit, tyjo, ty jsi měl jít se mnou, tyjo, tady by jsme byli, oh, další, a to asi dívej se, modrý no. Tým, modrý tým, ano, čeku, koukám, koukej, koukám. koukej, něco se podělalo, přijeli svého vlajku, sakra, jsi vůbec modrejma? Jo, však tady dávám ty americké vlajky. Aha, tak je možná tam prohozená ta, víš co? Co? To je ukazovač. Myslíš? Možná jo. Člověče, mrkni na to, protože... Já jsem tady přebral dvě vlajky, bez povšimnutí. Já se tady podívám, tak mě přes to papagaje vidím úplný hovno. Ajaj. Viděl mě, nebo ne? Já mám dojem, že když jsem je sbíral, že to fachal normálně. Kam běží, tyjo? Snad najde po mně, jinak jsou pěkně v háji. A tak jo, OK, a no. Počkej, to... Já jsem starým. Já jsem modrý, ale... Já si říkám, proč to... Tu... Je to prohozený. Oh shit, už mě viděl, stahuju se. Tohle nemá cenu. Ne. Máme to v obráceně, už se to opravuje, víš? Jo, tím... jo. No, máme je v obráceně. Ale jsem si říkal, tyjo, jak to, že jsem tak špatný hráč. Tady jsem modrou sebral, to vím, nebo tady už byla vlastně, takhle. Teďka když to projdu zase kolem toho, mě se že to tam zase povybíral ten parchant. Já to tady vezmu krajem, abych nemusel plavat, no je to zbytečně zdlouhavé. Zdržuje to plavání. A zdržuje to hlavně, jo. Já snad to tady nepotkám, jinak by to byl celkem průser a už plavu. A jo, je to furt modrá, co jsem tu nechal, to je v pořádku. Takže hop, sem. Tam jsem někoho viděl, ajajaj, to je asi on. Pojď, já ho jdu dorazit parchanta. Tady ty vlajky mohly být opravený, takže zkus. Jo? Jo, už se to přehodilo, super. Jo, už je to opraveno. Kde, já ho nevidím, jo, tady už ho vidím. Tak a pojď parchante. Jak se schovává, on ví, že má málo životu. No, takticky. Teďka už mám milimetr, tyjo. Jdu předem takticky připravených pozic. Teďka už mám milimetr životu, jdu ho dorazit. Pecka mám ho, dívej se do toho, do killchatu, tyjo, killátor, to byl smoulinka. Hezky, krásná práce. A teď se podívej na modrý tým, je tam 12 vlajek, 11, a teď jo, se dívej, 12, se. 13. A je jo. To tam.
Objekt přebrán. Ty jo, a tam asi vidíš to. Já jsem to bráč, proč nechodíš se mnou, ty jo? No, protože mi vždycky utečeš. Tak chceš říct, že jsou já tě rychlej? Ztratím. No, jsi rychlejší než já. Jsem lepší než já to masnu. Slyšeli jste. Já vůbec nevím, kde jsi. Teďka jsem našel naši vlajku. To je dobrý, to je dobře schovaná. A tom asi já jsem tady nahoře. Na tom šutru? Počkej, já tam zkusím za tebou doskákat, jestli se mi to povede. Hop, tady. Ty jo, tak to bude big jump. Tady bych se mohl nahoru dostat. Jo. Oni po mně pálej, oni po mně pálí z toho šutru, aha, dobrý. Když já tady budu, slezu ještě sem, podívám se, tady nebude tady někde vlajka schovaná, ty jo, to by mohla být, to by bylo parádní. Aha, ale bude to schovaný i člověk, kterého teďka dostanu. Jo, paráda, dostal jsem našeho, pojď se do... A, dobře, teď jsem to zakřikl, protože tady jde po mně jakýsi šušeň. Teďka bude 19.20, takže další závod za 5 minut teda až, takže ještě v klidu. Ten bude můj oblíbený. A tam asi ona do mě kope, ona do mě kope. Já se nemůžu no, tak... se ubránit. Tak tě asi porazí, no. Já se ale nemůžu ubránit, protože ona do mě furt kope a já nemůžu nic dělat. Tak jsi asi mrtvý, no. Bohužel. A to si myslíš, že je tak jako dobrá, že má dobré bojové umění? No asi jo. Ty vole, ale to dobře mi nandala. Tak jako asi to umí ovládat, jestli nemáš šanci zdrhnout ani zastřelit a nic. Nemám tak právě, ty jo. Tak to asi hodně umí, no. A furt jenom koupala mě do vajec a já jsem se nemohl hnout, no to kdo by se asi divil. No kdo by se hnul, když někdo kope do vajec. Takže toto byla moje smrt. Neviděl jsem tam zelenou vlajku, viděl jsem tam zelenou vlajku, musíme urychlat sejít. A to asi ale teďka musíš jít se mnou, protože potřebuju tady, já jsem to bral celou dobu sám, já jsem byl taková samostatná jednotka, ale to už potřebuju člověka, který by mě hlídal koule. Jo, jsem tady, tak jdeme tak, na to. Pojď za mnou, následuj mě, furtně následuj, jo? Ano. Tady se musíš schovat, to je důležité. Jo, pozbíráš si borůvky, tak a nahoře je šmoulinka. Pochcela je veverka, vole. Nahoře šmulinka, to musíš sejmout, vidíš ho tam? Teďka ji dávám. Já už. A já šmulinka, jakože si myslíš, že jsi z ní trendovat, co fakt má takový nickname. Ale sniperku mám ready, když mi ji vylákáš, tak je po ní. Obejdem to, pojď, ona nevyleze teďka. Ne, jo, je tady. Jo, aha, dobrý. A já nemůžu sejmout, protože daleko, rychle. Jo, mám ju. Hezky, ty jsi sejmul díglem, jo? Jo. Co máš hodně do mužku teda, to je takovou vzdálenost. Cožko, nemusíš umět, ne? Ježiš. A. Tak a pojď za mnou, dívej se, tady jedna vlajka. To je naše, jo? Tady tato. Jo, pohodka, to je dobře. Jo, modré jsou naše. Já vím, já jsem to stavil. Někdo po nás čije, hej Atomasi, máme problém. Já se tady schovám na pláž. Někdo po nás, já budu za chvíli mrtvý, tyjo, já nevím odkud, ale. Pojď, schovej se sem. OK, jestli to stihnu ještě teda. Tak nastihnu, ty jo. Je, to je škoda. A nevěděl. Teď jsem totiž v krytu a ona mě nerozstřelí. Já jsem tam za chvilku, já kdybych ne, viděl... Já už ho vidím, kde je, já jdu odsnipovat. OK, já jsem tam za chvilku. Taky snipuje. Hit? Sakra, zdrhnul. Ale jeden hit chytil. Musíme tam co nejvíc. Pojď tudy, protože on tam nevyleze, on se bude bát, že ho sejmu. Jasný. Doufám teda. Ne, vyleze znova. Kone, a kde je? Já ho vůbec nevidím, já jsou slepý. Jo, oni jsou dva. Jak jsou ty kopce, je tam palma vzadu, tak jsou tam. Jo, tady, už to vidím, já vidím. Jo, už jak je ta palma, na těch dvou kopcích oni vždycky vylezou. A já vidím jenom papagáje svého, tyjo. Pojďme, musíme rychle postup, a už ho vidím. Jo. Tyjo, já dostávám celkem jako sadu. Cože? Sakra, on tě ho snipil. Šmoulinka. To je zas ta šmoulinka. No. Myslím, že když to proběhneme, tak je to v pohodě. Jo. To seš ty, kdo tam plave? Nebo běží? Já běhám ve vodě, teď už plavu. Tam bylo ještě mělko, tak šlo běhat. Jasný, tak pojďme na to rychle. Já se pokusím skákat, aby mě nesejmuli, zkusím udělat kličky. A tady vzadu je naše vlajka. No, oni ani o tom nevědí, že se tam nepokoušej přebrat. Ty jo, je po mně, jsem něco viděl ve vodě, takže možná, že po mně střílí. Rychle, au, no, tak střílí, OK. Tak prosím tě, můžeš, mě by to zajímalo, jestli tady pojď sem, jak jsem já. Plavu. Jde ti vylíz na tohle, to zelený. Na který zelený? Na tohle, jak tady jsem já. Co tam děláš?
Můžeš jít prosím tě dál, takhle. Jak jako dál? Takže to je problém u mě. Jde ti potom chodit. A jo jo, ne. No mě ne totiž, já to mám nějak rozjebaný. Aha. Mě to asi rozbil ten 038 klient. Jejejejej. Jak jsem si je furt přehazoval, já jsem si říkal, že to je nějaký divný, že někde kolizi mám a někde ne. Tak to je ale blbý, ale já tě potřebuji teďka, to asi zkus nějak vyskákat potom. No jo, potom. Ale já nemůžu nikde, já můžu plavat jenom po té hladině té vody. Aha, zkus mě vlézt na záda nebo něco. To nevím, si klapne. Tak víš co, já tady jdu jako samostatná jednotka. Opět? Mrknu se na vlajky, jestli jsou přebrány v pohodě a vracím se za tebou a budu se dívat, jak podplavá váš břeh. Lukáš, vlajka, tyjo, oni to nepřebírají zpátky, měl jsem zabít, tady furt to je modré, tyjo. Tak jsem tady poprvé přehodil, tak to tak zůstalo. Tady vlajka schovaná není, já si tady oddechnu. Já ta šmoulinka. Za mě otce vypila už kolikrát, jo. Ale vyhráváme, je to dobré. Oni se jenom prostě snaží o tu jednu prostřední vlajku, to tam killit. Hele, šmoulinka jde za tebou, bacha, jde za tebou, jo. Tak už nic. Ty jo, jsi... já doufám, že si... Jo, teď si vem, že já tady mám chybu ve hře a oni se ode mě budou teďka myslet, že jsem cheater normálně. Jako, no. Že procházím texturama, víš, protože já tam nemám tu kolizi. Tak zabanuje máte maso. Ale já ji nemám jenom u některých objektů, to je zajímavý, že ne, jako, jo, že ne, že jenom některý mám jde projít, ne všema. Nic, máš ban, hotovo, teďka požádej, on ban další rok dostane. Ty to ani nevím, že šlo tady takto jít, jo. Ty seš kde teda? Ty tam cheatuješ nebo kde seš? Mě teďka volal admin, že mi něco důležitý musí ukázat. Čas. Co čas? No už musí být další akce. Jo vidíš ty, já jsem se to tak zažral, že... Teď jsem chtěl přebrat vlajku. A vyhráli jsme? Vyhráli, že? Super. Ano, přesně tak. A já jsem se tu úplně... Úplně jsem se taky přesně... Zažral jsem se, že? Úplně no, totálka. No, a nekoukal jsem a oni už tady na mě... Už na tebe křičí, že máme další akce, nic, takže my se potkáme. A já tady právě říkám, co, a říkám se všem admini, tady mu píše Goto, říkám, tak jdu za ním, a tam to hledám, říkám, sakra nic, a pak mi píšou ten čas, říkám, ne, aha, už mi to došlo, dobrý. Fakt, zažil jsem se totálně do toho, mě to baví, ten welcome, good morning Vietnam. Dobrý, uvidíme se u další akce.